večer. Dobrý večer. Já jsem Marek Cymbálník. Lukáš Pešárek. My máme studio, který se věnuje hodně televizní grafice a potkali jsme se na redesignu České televize. Asi ty obrázky znáte, protože předpokládám, že návštěvníci dnešního večera se hodně dívají na ČT Bojku, tak možná bychom rovnou mohli začít stížnostmi diváků. Já vám přečtu, co se objevilo na internetu. Vše je doprovázeno jakýmisi cukavými pohyby podivných osob. Ono cukání mi připomíná spíše epileptický záchvat, chybí už jen pověstná slina, či pěna u úst. Cukající zjevy mě dovádí k šílenství, tedy ať si každý cuká sebou dle libosti, ale vypínat kvůli tomu TV, anebo se po každé namíchnou, když zase uslyším jiný prostor. Samozřejmě i tyto předěly stojí nás nucené koncesionáře peníze. Nedalo by se za tyto peníze natočit něco smysluplnějšího. Pokud by však televizní kreativci neměli po ruce patřičný námět, navrhuji zašátrat v archivu a použít již všem známá koťátka. Je to poměrně levnější a pohled na s klubíčkem si hrající koťátka je uklidňující. A to myslím, dnes potřebujeme všichni. My jsme pracovali na celé jakoby rodině kanálu ČT, hlavně dvojku, nebo respektive dvojku, 24 a 4. Tohle jsou události, na které byly tak nějaké stížnosti, které přečtu. Já jenom bych chtěl vysvětlit takový princip, proč vůbec je 24. Je to na principu časové osy a ten rozdělí se na 24 dílků, vlastně to logo a vlastně s tou časovou osou se hodně pracuje v tom layoutu, tak já to ještě snad stihnu dočíst. Třeba komentátor Bohumil Doležal reagoval na vysvětlení České televize, že to estetický záměr, že se země koule otočí opačně. Předpokládejme, že se jedná jen o nešťastnou formulaci. Pokusme se uhádnout, jaký jiný záměr může ze obrácené rotující země koule být. Důrazně upozorňuji, že po inovaci bude v televizi všechno jiné než předtím. To je také jinak naopak. Nebo má obrácené otáčení naší planety, které by znamenalo, že slunce vychází na západě a zapadá na východě, symbolizovat naši novou politickou a ideovou orientaci po listopadu 1989? V tom případě nevím, není-li to trochu předčasné. Tohle je kanál ČT4, který je vlastně identy se točil na podorysu 4 živlů. Na tomhle projektu, tenhle projekt jsme navrhovali a realizoval Lukáš Hoverka. Tohle je Retro, což je, myslím, 14. deník, který se zabývá vlastně historií nebo retro fenoménama z dob komunismu, což původně tak nebylo, mělo to být jako retro opravdu jako daleko do minulosti. Tohle je znělka, která se nevysílá, byli s ní docela spokojení původně. Nakonec jsme ve střižně zjistili, že se připravila úplně jiná znělka. Na ní je specificky to, že vznikala vlastně formou probodávání papíru a prosvěcování skrz světlo a pak se vlastně celá fotografická sekvence složila. Je to vědecko-technický pořad. Také děláme nějaké printy, vlastně věnujeme se jak televizní grafice, tak printům. Tohle je jedna z realizací pro znovu obnovené UP závody. Je to vlastně plakát pro design blok minulý rok a nějaké instalace další. Potom velký projekt, který jsme dělali, byla televize Z1, což by měla být nějaká konkurence ČT24. Tam bylo zajímavé, že tam byla poměrně volnost, ale zároveň to vzniklo takovým jakoby až punkovým způsobem, že většinu těch znělek jsme vlastně vymýšleli až přímo při natáčení, což teda na tom projektu bylo pro jedinečný. Taky spolupracujeme se studiem, dlouhodobě pracuji se studiem Kubus. Vlastně jsme přemýšleli o nějaké inovaci toho designu po letech a vlastně Kubus chtěl nějaký nový logo, k tomu nakonec nějak nedošlo, protože nás nic nenapadlo, tak jsme udělali nakonec nějakou abecedu, který by šlo i samotný logo. Takový poslední velký projekt, který jsme dělali, byl redesign Galaxie Sport, což je sportovní kanál takový, jako přenáší takový luxusní sporty, tak se přejmenoval na Nova Sport, tak jsme dělali redesign. Tam vlastně jsme řešili spoustu jako drobností. Tady je důležité říct, že pro nás tady ta prezentace je strašně zvláštní, protože každý ten
pro nás je 20 vteřin 500 obrázků, takže tady ten jeden obrázek je strašně těžký jako nějak omluvit. Takže tady u toho sportovního kanálu jsme se snažili jako dojít k nějaký hodně velký různorodosti, takže jsme se snažili využít co nejvíce animačních technik. Co se týká formy, prostě tak různý přístupy, třeba tohle se točilo přes mléční sklo, který se postupně v průběhu té znělky rozbije. Předtím jste viděli nějakou typografickou znělku, jedna jakoby není zajímavý, že se obejde prostě bez hokejistů, je to jenom prostě typografie. Tady to byla taková jakože znělka, která měla trochu připomínat komiks a bylo to vlastně trackovaný na reální záběry hráčů a jenom to bylo hodně, bylo to vlastně ve 3D celý udělané, což normálně nepoužíváme. Konkurenční firma UP, vlastně máme takový monotematický okruhy, jako je nábytek a zpravodajství a sport, tak tohle je MM Interiér a vlastně prospekt pro milánský veletrh, taky jsme tenhle rok dělali pro ně webové stránky. No, tohle je jakoby jedna z těch posledních realizací pro poslední takovou velkou televizi v Čechách, tu Primu, což je zase politický pořad partie, tak tam jsme se snažili dodržet nějakou jako čistou linku jenom typografie a kontrastu. A... No a tenhle rok jsme měli takovouhle nějakou takovou instalaci na design bloku, je taková zpovědnice, díváte se skrz vlastně tu mřížku na tu projekci. Co je důležité, je, že ty nápisy jsou teda terminologie z televize, kterou teda málo kdo zná. To jsou zvláštní slova. Děkuji.